Zase z krachu. A navíc lítací, protože se tady jaka vznáším u stropu. Jo. Uleva? Poznat pravdu sice nemusí být zábavné. Já to poznám. Tak co je? Vlastně potřeboval bych si s tebou o něčem promluvit. Noví členové rodiny, ale zábavní být mohou. Prdel. Hele, ale všichni najednou, všichni najednou. No prdele. O zážitcích, na které nelze zapomenout. O rodinných tajemstvích. Ale byl to naštěstí Pavel. Která vás překvapí. Jsi to věděla, že se s nima stýká? Samozřejmě, že jsem to věděla. Věděla jsem úplně všechno. Ono normálně udělával svýšně. Jo, udělal. Víte, výslech, krásná dámo, výslech, to je umění. Víte? Film Jana Hřebejka a Petra Jarchovského, Kawasakiho růže.